Okresní přebor ve futsale pokračoval 15. a 16. kolem, které se hrály ve sportovní hale v Zubří. Jedním z 11 odehraných utkání byl i tento duel mezi Al Capone Rožnov v červenomodrých dresech a Ajaxu Dolní Bečva. Rožnov v tabulce 5. měl být proti 10. Dolní Bečvě favoritem zápasu, jenže v první půli musel dotahovat náskok Ajaxu. Poločas prohrál 2-3 a 10 minut před koncem vedla Dolní Bečva o 2 branky 5-3. Její náskok mohl zvýšit Martin Vojkůvka, ale Majer v poslední chvíli míč vyrazil. Na druhé straně se pokusil o zvrat Ril. Rozjel solo přes polovinu hřiště, jenže poslední překážku Jurču v brance Ajaxu nepřekonal. Dolní Bečva o chvíli později zahrávala několik rohových kopů. Z jednoho dokázala skórovat, trefil se stavě noha a Ajax vedl už 6-3. Nápor Ajaxu ke konci utkání vrcholil. V 17. minutě si Adamec narazil míč se šenou. Gólmana Majera však nepřetlačil. Ale jeho druhý pokus, povedený lob z levé strany, už zapadl do opuštěné brány. Minutu před koncem pak Ručka nabil šenovi a ten upravil skóre utkání na konečných 8-3 pro Dolní Bečvu. Další dvě kola okresního přeboru se hrají v neděli 3. února opět v Zubří.